malou dálku. Teď čuje dolky některá. Ne, to taky ne. Vítám do našeho divadla. No to vykladáme. Podlahu teď máme čistou, ale za to my jsme celý špinaví. Takhle přece nemůžeme být. No to by se nám každý vysmál. Kočičko, a podívej, jak nám to v těch kamnech pěkně hoří. Ale kočičko, neměl by být trošičku Sladší. ale také trochu víc slaný. Tak já skočím pro cukr a to má stačit. Tak. Kdybych cestu do toho mlejna znal. A to je maličkost, pane Dragoune. Samže pase, hlavo, promluv. Fuj, tajbl, celý tělo mě brní. Mluv stručně a k věci. A víte co, příteli? Tak já vám vyměním tento mlýn za váš kabát. Za kabát? Ale Inu, proč ne? Můžeš vodu tam zatlouk tolik. Vy to jste ještě furt, to můžete, vy to přenesete. Právě ty zvěstí neznáme, že mají duši, které nemáme. A duše lidí, že jde nebě vstříc, když člověk zhyne. Ta je hříchu plná. A plná lásky. Mou bytost nesmí zřítit. Vím, že člověkem dřív musela být. Léku dej mi, vodní kouzlo země sej mi. Slyším cosi. Čichám cosi. Ozvi se a pověz, kdo jsi. Ubohá rusalko bledá.